Čaute lidi, zdravím vás Mr. Tmy a dneska tady máme vlog, je to vlastně informace jako o tom, co bych natáčel a takový kraviny, zhruba jak mi dopadly Vánoce a to Vánoce dopadly dobře, předem říkám. Jinak já už jsem natáčel videa vlastně, akorát, že no jak bych říct, já jsem to vymazal všechno, že já to mám hodně shlédnutí, 1000 něco. Pár odběratel, jen 28 nebo kolik. A jak bych to řekl, byli včera Vánoce, tak jsem dostal tady tuhle fešnou kameru, dokážu blízka. Moment, se odráží. Spíš přečtu, co to má asi. Takže je to BenQ M23, digitální videokamera, což je asi jasný. Má to touch panel, je 3,3, jenom 3, tak. Je to Full HD. Je moc to, no prostě je dobrá kamera, jako taková, jenom na domácí natáčení. Má samo zaostřování, takže občas mě budete možná rozmazanýho jako, ne, tak ne. A co bych řekl, jo, jinak co budu natáčet budu vlogy, challenge, nějaké umění a taky asi Photoshop bych začal a možná nějaký programování jako data a to taky, jak se to udělat vlastně takový virus a takový kraviny. Jinak hry, co jsem začal natáčet, tak jo, Dishonored, je to vlastně first person stealth nebo nějak tak, action hra, je to vlastně o jednom typkovi, co byl voják. Tím voják, pak se tam začali portovat jakýsi Angoři, no, prostě z daleké cesty přijel, zabili královny, odportovali se pryč s její dcerou, odportovali se pryč s její dcerou, no a samozřejmě potom tam přiběhli jiní vojáci a zrádce, který řekl vlastně, že jsem to byl já, že jsem je zabil, že on to všechno viděl, tak mě zatkli a já jsem utekl, teď jsem vlastně mezi lidma, co mi věří, co vědí, že jsem to neudělal, takže bavíme se o hře, já jsem to nedělal. Vlastně a teďko nám skáčete po barácích, zabijete různý lidi, dostáváte vlastně v druhým místě, nebo to, no nechci to vykládat, budu na to dělat let's play, ano, hraju to dopředu, ať netrapasím. Jinak dále bude prototype a bohužel mám nějaký pokaženou češtinu na to, ale aspoň něco, videa jsou v češtině. Sice úkoly tam občas je třeba my name, co si, hieroglyfy, čeština, španělština, no prostě takovýhle kraviny. A dá si všechno. Jo, ještě jedna věc. Pište mi komentáře, kdybyste chtěli něco zlepšit nebo zhoršit, tak pište prostě. Za 50, jo, dáme to za 50 odběratelů, bych udělal první challenge a co to bude, nevím, ani to, nebo už vím, ale neřeknu, jenom tak, že už jsem to dělal a mělo to nejvíc shlédnutí za tu dobu, co jsem to vlastně dal. A zopakuju to, ale přidám 5, ne 4, ale 5. To je asi všechno, já se s vámi loučím a čau.